Tak jdem na to? Na... To nejde. Simonečka. Tak pojď. A kdo je? Pojď na honem. Nebo. Dobrý. Kam půjdem? Třeba, já nevím, Žlutý. To bylo lepší. Tak fajn. Jsi takový mašerum. Ježiš. Mochomurka. Já jsi mochomurka. Zelená. Nedám. To čoruješ ty? Teď mám já, jo, dobrý. Nečaru. Jo. Nečaru. Moje. Ne, já chci na střed. A já. Tak. Tak já mám teprve 8 ironů. Já taky no. Ne, ironů. Kupuju sandstone, jdu s ním, nebo kdo to je, no. Jdu s ním, Co? to je tak super. Dej, pojď, pak mu to tam čornem. Tak zastaví. Jdi. Já ti to pak černu. Ty stav, jo? Stavím. A ještě. Pojď na dia, pojď. Tady. Počkej, tak já mám... Já už nemám bloky, já ti ještě hodím bloky. Hej, mu to tam skočím pak. Já skočím. Žluťákovi. Pojď. Aha, on nemá bloky, to je hajzl. Ne, on mi to pak čorné, honem pak tam skoč. Honem. Jo. Mám? A dobrý. Haha, on spadnul, to je debil. Já se s tebou rozdělím, nejsem. Jo, tak dík, no. 4 na 4. Haló. To je zarad. Tady to ještě tady trošku to, aby to nebylo tak nebezpečný. Fajn, hele, já jdu zpátky, dělám si brn. Já jsem debil! Ježi. Měla si sneh. Vajčo. No tvrdo. Jo. Tak já ho... Tvrdo, že ano. A to. To je to tady, tak... Jakož fakt? Já tě obrním. Tyjo, asi 2krát jsem dělala hradby, že jsem celý ostrov zabednila sandstonem. A nikdo se sem nedostal. Já tě možná umlátím krumpáčem, já nevím. Mně, jo. Jo? A proč? Kde seš? U diamantu. Jo, tak já jdu taky. Já si jdu koupit diamant meč. Už máš 20? Já nemám. tě podkopu. Jo, počkej. Ne, já vám koupím. Ne, já mám sandstone. Bryt, já tě podkopu. Se podkopu sama, já nechci. Hej, ty zelení jsou úplně blbý, teď jdou teprve na střed. To si děláš srandu, jak... Ne! Já jsem se tě lekla, když ty jdeš. Já říkám, že zelení jsou debilní a oni mě podkopou. No. Svíčko. Co je tady? Ty jsi to ještě nehrála? Ne, jako, ježiš, co to mám? Hrála na Queplay, na Game Teamu, ale na Game Teamu stojí ten Diamond Match stojí 13. I na německém serveru. Německým, jo. Španělským. No. Nechceš, tak
Já jdu na střed. Chtěl by tu vytunit to, aby jsme měli diamantovač to u nás. Ježiš, já jsem... Což ty? Jo. Dělej. Počkej. Já jim jdu zničit postel. Postel. Já fakt ne... Třikrát jsem spadla. Jako fakt? Proč mi to teď nejde? Hele jo, já když spadla na Skyward z Huzuny, tak jsem měla naštěstí, jak tam byl to flag, že jo? Tak jsem dala F a ono mě to vrátilo zpátky na mapu. Fakt. Ježiši, to mi nikdy nepodaří. Co? Hovno. Aha, no. Říká se prosím, ne, on jeden týpek schodil. Zrovna, dlužíš mi 20 diamantů, je to. Kdo? Ten týpek, co... Já už jsem myslela, že já. Chudáku. Hej, já si to rychle prodej. Jako kdybych to neříkala, oni to tady čorujou, jak já nevím co. Já ti tam koupím asi milion dřeva. Už to bude. Na někoho zaútočit. Stejně zase slípneš, tak... Tak vidíš, tak je to úplně jedno. Jdu za tebou. Neser mě. A před tebou. Týpku. Nikdo není, pojď to udělat vzadem. Počkej. O, je tady, ne? Neviděl, hajzle. Ty hajzle. Onem. Kámo. Onem. Onem. Ať to s něčím. Jo. Ježiš. O, ne. Níčo, motherfucker. Motherfucker beach. Jo, já jsem toho týpka schodila. Až tady. Jak to víš? Mi to hodil. Děkuju. Čau. Pojď sem. Ne. Ty zabije. No. Jsem ti chtěla dát 8 diamantů. Gay! A je dole. Co má za to? Tak. Šlutý. Žlutý, já ti jdu pomoct. Já už krtím Čau. krumpáčem. Já už krtím krumpáčem. Ty jo, honem. Ne, já nemám, já jsem debil. Já nemám krumpáč. To jako fakt? Ty hajzla. Ty hajzla. Tady máš cestičku v prdě. A mama. Jo, se dokáže se podkoupit. Tak, hop, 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 hop. Ty zase máš ten... Ty nemáš ten krumpáč? Já? No. Já už mám. Zabili. Hej, počkej, já mám nápad. Jo, a jaký? To strašně... Več, já mám jenom krumpáč. Počkej. Kup si vlnění, já mám jenom krumpáč, já to budu ničit a ty je tam zabiješ. No, tak já už ho mám. Tak kde seš? Ty seš už žlutej? Co? Už žlutých. Jo, Tady. tak... Ale tím pádem tam je Iron, že? Tady tu zabiješ? Zabiješ jí? Zabiješ? Ne? Typek! Typek! Tady máš. Jo, jdeš. Dělej, honem, běž tam, já je zatím zabavím. OK. No tak Ty je pěkně zabavila. Počkej, kde mají to vajco? Ne, nechci. Co tam kradeš? jdem znova, pojď. Počkej, tak tohle jsme si neřekli, tak počkej. Tak. Já ti mezi tím. Kde seš? Počkej, já koupím ještě nějaké jídlo. Já mám 5 jablíček. To je tak cuté, tak čekej, ne? Já mám Tak já mám jít první, ne? Jako. Ty máš
stejné věci a komučky. Aha. Lebel. Co tam? Ten týpek. Pojď ho zabít. Hovno. Ty kokos. Tam je ten kokos, co má zabít. OK, jdeme na ně. Tak čekej. Teď nenápadný. Čekaj! Jo dobrý, běž. Je za tím, co... Bavím. Ty tady ten diamond. Jo, dobrý. No nevím. Tak já se tu mezdím. Ten se tě bojí. Tak jo, chybí poslední žlutej. Zabila jsem tam 2, měla jsem půl srdíčka a on je zabije. Ok. Tak. Ty Já už 3 si udělám. goldy Ne, já tam chci dát ty 3 goldy. Nějaký pořádně už brnění. Tak na mě čekají. Já. Ano, ty. Čekám. Tě nevidím. Já se lekla, uf. Ho. Nečoruj to uhni, už máš dost, jo. Tady nějaké... Sáš. U nás. Tak jako řekla si u diamantu. No u diamantu, u nás. Ještě 20 dia plus, no to už jo. No úplně celý železný, já nic nemám a chci ještě dia. Co? Staví obranu. Já si tady prostě v klídku na středě sbírám diamanty. Ten žlutý je vážně čuklej. Zboří si cestu, staví si tam obranu. Já nevím, proč se staví obranu, myslím, že je zase... Tak, ne, proč si kupuju kalhoty, když už je mám? Já nemám nic, jako mám, ale nemám je železný. Tak já jdu to, zeleným, tam už někdo by neměl být. No to je taky dobrý nápad, hele. Ale počkej, on je tam jeden týpek, jako ten náš si to tam úplně celý utratil. No, jo, dej mi diamanty, hajde. To žlutá hlava. Hej, on to černul. Udělám si žrádlo. Žrádlo pro psy. Koukej, jo. Ne. Ty mi tady všechno čoruješ. Ňam. A já jsem tady jenom s tím, s kamenným mečem. To je jako fakt? Jo. To já jsem taky s kamenným mečem. No. Takže Pojď sem, já ti dám 8 diamantů. Tady máš. Dankeschön. Mě nikdo nenajde. Hop. Hej, do prčí, ona mě našla. No. Nedám, tě ty zastavím. To je jako kdybychom ten meč... Tady máš, to si mám. Ne, to nechci. Ne! Jako moje superová míč zase nefunguje. Ty jo, jdu zabít. Ona vytahala asi 20 myší a řekla, že ani jedna nefunguje. To si byla ty, ne? Ne. Výjimečně. No. Já bych jí přidala, ale... Hej, kdo tady na mě kouká tady nahoře z toho okna? Hele, žlutej. Bubák. Mně se zase ta... Bubá myš. Musím koupit novou. No ale za co? Já nemám ani kačku. Tak
ničíš? Jako někdo ničí nahoře něco. Já nevím co. Vyhodím kamen. Já nechci boty jako meč, ale já chci být. Jo, zase ten, co tady si smí, hajzl. Hej, mám nový mod. Jo. Jo, víš jaký. Dál, co to na? Meč, já mám nový meč. Boty! Boty. Červený. Spiderman, šlatík. Jak jsou u nás všichni železní, ne? Já už mám i diamant meč. Hej, teď bychom to mohli jít trašnout. Tak jako ještě, počkej, já si udělám ještě meč, diamond. No. Uh, Hej, tady máš železný krumpáč. já teď ho mám. To jako fakt. Tak já ti dám novej, tady máš diamantový. Hej, 2 dia, iron meč. Hej, nechceš 2 dia? Jo, klidně. Ještě ti házím od tady koukáš z okna. Krásný vzduch, já se jdu upálit. Ne, já vylezu z komínu. Santa, tyjo. Jo, jsem Ej, teď by jsem tě tam zabejnila. tak já mám krumpáč, že jo, takže. Ale obsidiánu. Oh. To by ti trvalo věčnost. No, hele. Pojď sem. Pojď sem. No, a já si udělám luk. Pojď sem. Jo. Co? Ne? Jo, dobrý, já myslím, že jsme modrý. Ne, tak jdi tam. No, ne, ani náhodou, vůbec. Ne, jdi tam. Vůbec. Neboj. Problém. Počkej, tak to si neřekl, no počkej. Co? Tak, hele, jdu... Zůstaň na místě, jo. Můžeme jet to, jako, pozabíjet už? Už mám tady jenom Diamond Sword. Jdem! Počkej. Čekám, no. Pojď sem, ty ho fakt zabedníš, ne? Jo. Ty jsi... Ty bys to radši dala na vejca. No jo, tak počkej. 2000 years later. Mhm. Jo. Tak to nech bejt, pojď, daba. Počkej, já to dám. Už. Ne, tak. Můj obsidian. Jdu zase tu. Jo, je to brácha. Tam jsou 4, jo. Počkej. No tak to vůbec. Nechoď tak. Ahoj, já jsem Jirka. No, tak to. Bacha! Zpátky. Ne, ty hajzo, ty si vzal 44 iron. Tak kam se utek, mladej? A na mě chráníme. Jdem zpátky, paní. No, jak to, že jsi mě nechránila? Měla jsi ptáte luk. Ty jsi mrtvá. Ano, to je to. Jsi mě zastavila. No, do. Počkej, co mi jde? Já ho chci zabít. Jako to byla moje nejvyšší ochrana, kterou jsem kdy dokázala. Ty vole, no tak to vůbec. Jo, zabili. Kvůli tobě, no. Tak kvůli tobě. Ne, já tě nerozptiluju. Ne, vůbec. Kurja. Ty vole, tenhle. Nechceš krumpáče? Ne, díky. Hele, to jsou nějaký věci. Super.
Ne, to je dobrý, co dělá. Jsi si omylem koupila hodně krumpáčů, to víš, no. Jenom o trošku víc, viď? Jo, jenom 6. 6, Jenom 6. 2,000 years later. No, tak si to celý mém. Tak Moje no. krumpáče, na. A umíš počítat? Ano, takže 1 plus 1 je 11, 2 plus 2 je 9. To jsem si myslela, že takhle to umíš, no. Jsi šikovná. Ale ne, co to miluje to. Tohle není škola, takže... 42 diamantů, jo. Ne, moje diamanty, moje. Jdi si pro krumpáče. Na, Ty hovno. vem si je. Jdi na záchod, jo? Počkat. Hele, tak. Vůbec. Kup mi taky něco. Tak jo, tak ne. A já tě uplatím. Ne, díky. Něm. No, Mám nový meč, krumpáč. Ne! To jako fakt. to, ještě, že jsem ti ty diamanty nedávala. Tady máš, já ti dám. Tak. Pojďte ne, na to. Ne, já jsem malem spadla. No, bacha, Kokos modrej. Kokose. dělejte, to jste, tak ho zabijte, nem. Paní Šárková. Zabít. Vy jste, jo, dobrý, spadnul, dobrý. To je dobré. Já ti něco koupím. Počkej. Sklady z toho jeden krumpák. Už nějaká. Takový odpad tady házíš fakt. Co je? Nic není. Já mám nápad. Prdeli se dápat. A už myslela, že už to děláš. Warp dust, já vím, co to je. Co dělá? Co vyrábí? Vínka. Bab? Mám bab nebo co? Jsem šlápla jenom na tu težku. Na hovno taky. Ale víš co, já dělám ty diamanty a na to kašu, já půjdu bojovat rukou. 37 dia, dobrý. Jo. Tady máš Adu, čau. Dobrý. Tak, já ti to koupím, tam se budu. Na. Tak, já jdu zpátky. Počkej, zůstaň tam, nebo? Jaj, A jdi dveře mama. to říkáš jakýmu? Kokotovi. Kdo tam je? Ježiš, to je zase tam ten na starých. Do prčice, já myslím, Oby. že tě nachytnu. Ale víš co, já mám takový. Já si mám tady Katě. Udělej si ty dia věci. Ne, Ty seš líná. nejsem, já mám už kamenný meč. Ježiši, to je hodně. Ne, proč jsem se podkopala, proč? Ty blbá. No prostě no. No vidíš to. K tobě ještě dá ty diamanty, no. Podíl chvilku gitáři si. Jaj,
Já si koupím Insta. Ne, tady máš meč. Nebo tady máš kamenej. Ne, počkej, tady ten je nejlepší. To si děláš. Tak fajn, no, tak jdem. Ty budeš taková ovečka, jo, navnáda. Jako navnáda. Pojď, jdeš první. Co, já nejsem ovečka, navnáda. No to jsiš. Aspoň můj pár. Ne, Haha, najednou. ne. Co jsi to říká? Mám dyška F5 kdyby náhodou. No, tak co to je tohleto? Teď ti to celou dobu říkám. Jaj, jdem na modrý. Ty jsi spadla. Ježíchu na nebi. Ne, já nechci to Nino najít, já hodím do pořadu. Tak tohle bude fakt na dlouho, protože tady jsou všichni osamocený. Jako ty. Mhm. Hele jo, já ti něco koupím, jo, počkej. Ne, díky, už ne. Tady máš. Ucpi si už tu dvojí, já nevím, jak. Jo, počkej, jak se tomu říká? Co si to říká? Wow, 36 diamantů a 50 gold. Jak ti šumí mikrák. Explosivu. Aspoň budu střílet. Hele, já ti řeknu, Já jdu na že modrý. lepší v Minecraftu. Víš, co to je? No ty ne. Dřevěný meč. Ježiš, Ten je lepší v Minecraftu. jsem modrý. No, to nekecám, je to nejlepší. Jo, tady je nějaký. Já jdu k zeleným, tam bude víc diamantů. Jo, pojď, já ho zabiju. A víc, no, já ti teď pomáhat nebudu. Jo, pojď, já je zabiju. Dělej. Jo, jsem dobrá, jsem je vykillila, nice. Yeah, tak to by bylo všechno. Já tě Videa. zabiju. A čau. Proč?